28401. To je poštovní směrovací číslo Kutnohorska nebo Kutné Hory a také poštovní směrovací číslo, které podle křivky pana Zatloukala se pohybovalo lehce pod průměrem nebo blízko k průměru. A já vás teď zvu na exkurzi do toho, co vlastně se dělo, abychom se posunuli dál. Právě teď začíná blok EduZměna, co změnila vlastně na Kutnohorsku, který máme pojatý jako panelovou diskuzi s lidmi, kteří se na tom s námi podíleli. Já bych moc chtěla přivítat Ludmilu Sotonovou, ředitelku mateřské školy Jindice, Šárku Šichovou, zástupkyni ředitele základní školy Uhlířské Janovice a vedoucí školského poradenského pracoviště. Po mé pravici sedí Vít Jezbera, regionální průvodce škol. Tady mám po levé ruce Kateřinu Krulišovou, která je zástupkyní ředitele na základní škole z Braslavice a také místostarostka obce Červené Janovice. Andrea Melechová-Růtová, ředitelka základní školy Kamenná Stezka a Ondřej Matějka, ředitel Centra podpory vzdělávání Kutnohorsko. My máme tento blok pojatý jako panelovou diskuzi, to znamená, budeme mít nějaké úvodní vstupy, ale pak budeme moc rádi, když přijdou dotazy od vás, když to bude trošku živější, interaktivnější, takže teď je určitě prostor doptat se. Ještě jsem nepředstavila sebe, já se jmenuji Lucie Rémr a jsem redaktorka v Centru podpory vzdělávání. V tom panelu jsme se dohodli tady se všemi účastníky, že si budeme tykat. Není to kvůli tomu, že bychom tady chtěli hrát nějakou scénku, show. Je to zkrátka dáno přirozeným vývojem, který spočívá v tom, že my se 5 let na Kutnohorsku potkáváme. Na většině těch setkání se vlastně tyká, nebo je to velmi jako časté. A je to tedy běžná praxe i s řadou dalších ředitelů a dalších aktérů na Kutnohorsku. Tak proto. A abychom nestráceli čas, tak já bych se ráda přenesla zpět do roku 2020, kdy EduZměna na Kutnohorsko přišla a v té době už byla ve vedení školy Andrea a mě by zajímalo vlastně, jak tehdy probíhala ta setkání ředitelů, jak vůbec ta propojenost regionu vypadala. Tak dobré odpoledne, ještě i ode mě, nevím, jestli mě slyšet, teď už ano. Přenést se do roku 2020 to není úplně jako jednoduchý. Já jenom řeknu, že v roce 2019 jsem byla pověřená řízením školy. Školy se špatnou pověstí, kam rodiče nechtěli své děti dávat. Byla jsem taková dost naivní a nebyla jsem úplně ředitelka, protože jsem byla právě pověřená řízením školy. Místo pana Víta Schneidera, který tady vlastně dopoledne mluvil za zřizovatele město Kutná Hora, který vlastně byl zvolen místostarostou tenkrát. Měla jsem ale velkou motivaci se školou něco udělat a vlastně jsem pokračovala v tom směru, který nastavil pan ředitel, tenkrát pan ředitel Schneider. Jak to vypadalo? No tak vzhledem k tomu, že já jsem byla jako začátečník, tak úplně vlastně nevím, je to velmi subjektivní, tak jak se tady mluvilo o těch datech, tak to jsou ty subjektivní data. Probíhala setkání ředitelů ORPčkových se zřizovatelem, to bylo 1krát ročně, to máme dodnes, to byla většinově informační záležitost, ředitelé teda tam nemluvili. No a pak probíhala setkání ředitelů ORP v rámci MAPu, ta probíhala údajně teda podle mých informací 4krát ročně, 4krát ročně pro ředitele základních škol a 4krát ročně pro ředitele mateřských škol, to byl právě ten základ té pozdější spolupráce, už se tady o tom dopoledne mluvilo. Tam teda ředitelé mluvili v rámci nějakých informačních koleček, takže jsem věděla, kdo je kdo. Měli jsme nějakou šanci se poznat, dozvědět se něco o sobě, o svých školách. Témata byla, což já si nepamatuju, to mám zase z informací, byla podle potřeb, takže například už tenkrát se řešil třeba Erasmus nebo PH Max, financování prostřednictvím PH Maxu. Domnívám se z toho, co si pamatuju, že to byla setkání spíš zaměřená na nějaký data, fakta, že vlastně se rozhodně nemluvilo o tom, jako co se nám daří nebo nedaří v těch školách jako v oblasti učení. Já jsem jako nová jsem měla spíš takový ty obavy, takže jsem pozorovala a možná jsem se až bála jako cokoliv říct, protože jsem se bála, že udělám třeba nějakou chybu nebo projevím nějakou nevědomost, protože ta byla velká prostě tenkrát. Teď je o něco menší, ale tenkrát byla hodně velká. Takže tak, jestli to stačí. A možná, jaké byly vlastně vztahy mezi školami na tom začátku?
No, myslím si, že jako v rámci třeba Kutné Hory, tak vzhledem k tomu, že my jsme byli ta nejhorší škola, tak tam byla i lepší škola nebo nejlepší škola, takže jako velmi rivalitní bych si myslela, že můžu si dovolit to označení, že vlastně jsme rozhodně nespolupracovali a spíš jsme měli takový jako rozhodně konkurenční vztahy prostě. A určitě jsme se nebavili jako ředitelky mezi sebou, nebo si to aspoň myslím, jo? Já rozhodně ne, ale je to možná způsobený tím, že jsem byla vlastně nová a ještě teda ne úplně ředitelka, jak jsem říkala. Děkujeme moc. Teď bych dala slovo Lídě Sotonové. A sice bych tě poprosila, jestli bys mohla jednak říct, jak velká školka asi jste, pro ty, kdo nejsou z Kutnohorska, tak aby měli trošku představu, vlastně, o jak velkých školách tady je řeč. A potom, jaké byly vlastně ty největší posuny u vás ve školce, které souvisí s eduzměnou z tvého pohledu. Děkuji. Tak já jsem ředitelka jednotřídní mateřské školky v malé obci. Tím, že jsme vznikli stejně jako eduzměna v roce 2020, tak pro mě rozjezd vlastně nové organizace byl velmi náročný a jakákoliv podpůrčí role, tentokrát teda ze strany eduzměny, tak mnou byla velmi vítaná. Tím, že jsem vlastně i já osobně přišla na Kutnohorskou úplně z jiného regionu, tak pro mě vlastně jakékoliv prosíťování bylo náročné i z toho, že jsem ten region neznala ani osobně, natož profesně. Děkuji moc. A ty největší posuny možná, které z tvého pohledu vlastně na školce proběhly vlivem eduzměny. Samozřejmě posuny se děly určitě i z jiných důvodů, ale to, co s námi souvisí. Tak já celkově jsem od začátku byla velmi otevřená jakýkoliv podpoře, což si myslím, že bylo takové dost klíčové tomu, jak se podařilo potom naší škole vyrůst, řekla bych. A vlastně naším největším úspěchem bylo, že po intenzivní práci se nám podařilo zařadit jako jediné mateřské škole v regionu do sítě škol Začít spolu. Jsme na to velmi pyšné. A vlastně velmi nám k tomu od začátku pomohli průvodci naší školy. A možná konkrétněji, jak se třeba proměnila ta práce s dětmi právě vlivem toho rozsáhlého vzdělávání, kterým jste vlastně prošli? Tak my od začátku tím, že jsme byli novou školou, i pro zřizovatele jsme byli první příspěvkovou organizací, kterou vlastně on vůbec založil, tak ze začátku jsme se potýkali s nedostatečnými materiálními potřebami a vybavením, ale díky tomu, že se nám dostalo veliké podpory ze strany eduzměny, co se týče i měkkých oblastí a vzdělávání, tak jsme potom už nějak věděli a tahle fáze toho přetočení myšlení u nás byla zde asi, řekla bych já, docela nastartovaná správně a načasovaná, takže my už jsme potom i podnětný prostředí a vybavení školy cílili tak, aby to právě mělo nějaký koncept a opravdu už jsme to cílili od začátku promyšleně díky tomu. Takže u nás vznikla relativně brzy centra aktivit, tím, že jsme obě s kolegyní se zúčastnili letní školy v rámci vzdělávání Začít spolu, takže od začátku se vlastně všechno měnilo uvnitř školy. Děkuji moc. Slovo předám Šárce Šichové z větší školy. Poprosila bych tě, jestli bys řekla vlastně, jak velká základní škola u Říšské Janovice je a v čem ty vidíš ty hlavní proměny, kterými škola prošla v souvislosti s eduzměnou. Děkuji. Dobré odpoledne. Tak já jsem z relativně větší základní školy, máme 650 žáků, jsme základní škola u Říšské Janovice a za mě osobně si myslím, že ten jeden z nejzásadnějších posunů bylo zapojení týmu duševního zdraví do chodu školního poradenského pracoviště a celkově do chodu školy. Naše školní poradenské pracoviště se skládá z výchovných poradců, školních metodiků prevence, školního speciálního pedagoga, ale bohužel jsme nikdy neměli vlastního psychologa a vlastně do dnešní doby, ač hledáme, tak nemáme. A proto od toho školního roku 2122 jsou pro nás školní psychologové z týmu duševního zdraví opravdu součástí našeho týmu a nepostradatelnou součástí. Já si už bez nich nedokážu představit fungování naší základní školy. Jak to vypadá? Školní psychologové k nám jezdí 1krát za 14 dní a věnují se našim žákům od rána až do pozdního odpoledne. Mají s nimi nasmlouvané schůzky a vlastně pracují s dětmi, pracují s rodiči a pracují i s učiteli. Ty schůzky se odehrávají na půdě naší školy, ale týmy duševního zdraví působí i v rodinách.
působí v případech nějakých těžkých životních situací, působí i jako krizoví interventi, kdy u nás ve škole třeba dochází k nějakým nenadálým situacím, dítě je třeba nuceno nebo musí být odvezeno OSPODem, jsou to úmrtí v rodinách, sebepoškozování, předávkování, léky. A my jako učitelé, jako výchovní poradci, preventisté s těmi dětmi mluvíme samozřejmě podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí, ale pokud se to týká takto závažných případů, tak my jsme opravdu šťastní za to, že to dítě předáme do rukou odborníků, profesionálů, jako jsou vlastně paní psycholožky z týmu duševního zdraví. A já nevím, jestli můžu, ale musím a moc chtěla bych zmínit jméno Hanky Měkotové, která je vedoucí týmu duševního zdraví, ale není jenom vedoucí, je jeho srdcem. Je to velmi obětavá, pracovitá, vzdělaná, empatická žena, bez které já si teda už taky nedokážu představit, že naše děti by byly tam, kde vlastně teď jsou. Prostě posunují naší školu dál. Takže já moc děkuji. Děkuji moc. U vás na škole působí jako průvodce Vítek Jezbera. Vítku, co takový průvodce vůbec na škole vlastně dělá a možná potom, kde vlastně vidíš ty třeba ty největší posuny právě janovické školy? Tak dobrý den. Tak práce průvodce na školách je velmi rozmanitá, protože každá škola je trošku v něčem jiná a specifická. A každý průvodce také má jinou jakoby expertízu, s čím té škole může být užitečný. Ale vlastně taková jako v obecnosti pomáháme školám plánovat jejich rozvoj, pomáháme třeba školám formulovat jejich vizi, hodnoty, pomáháme školám třeba s nějakým strategickým plánem rozvoje, potom také napojovat vlastně na aktivity dnes teda Centra podpory vzdělávání, vybírat jim programy, které by je mohly dál posouvat, které nasedají na jejich potřeby. Je tam nezastupitelná role průvodce třeba v síťování škol v regionu, v propojování učitelů v regionu anebo v napojování i na inspirativní školy mimo region. Jinak, co se týče největšího posunu v janovické škole, tak tam už z výsledků mapování škol, které proběhlo na začátku projektu, bylo, že potřeba školy bylo prohloubit a navázat větší spolupráci s rodiči, to byla jedna z identifikovaných potřeb, tak tam ten posun proběhl hlavně na úrovni prvního stupně, třeba postupným zaváděním triád, co znamená setkávání ve formátu učitel, rodič, dítě, plus vlastně ty triády jsou i taková jakoby vstupní brána k formativnímu přístupu. Určitě se škola vlastně po té covidové éře začala víc otevírat rodičům, začala pořádat třeba zahradní slavnosti, s čím jsme škole hodně pomáhali na začátku, úplný nový jakoby formát setkávání vlastně s rodiči. Další posun školy vnímám v zapojení a aktivizaci dětí skrz různé programy, jako byly náš program Řešíme společnou výzvu či minigranty, kdy vlastně děti si řekli sami, co by chtěli, to znamená, že by se chtěli učit venku, že by chtěli víc zapojovat rodiče do výuky. Byla tam spolupráce mezi projekt Patroni, mezi prvňáčky a páťáky, nebo na přechod první a druhý stupeň. Proběhlo toho hodně. Proběhlo toho hodně. A možná, abychom to drželi u konkrétních příkladů, ty jsi zmínil třeba ty triády. Tak jak vlastně třeba se to jako dělo, tady to zavádění těch triád? Jo. No, dělo se to postupně a mělo to i takový jakoby mouchy, protože vlastně identifikovaná potřeba byla, že chceme více prohlubovat a navazovat spolupráci s rodiči, ale jak na to. Takže vlastně už v nějakém doporučení těch mapovačů stálo, že by možná stálo za to, že dobrým nástrojem na tuto věc, co chce škola zavádět, jsou triády, takže jsme začali, že jsme doporučili nějaké vzdělávání v určitém rozsahu, tak aby to dávalo smysl. Pro to vzdělávání jsme doporučili jednoho z našich obsahových partnerů, který se tomu věnuje. Tím vzděláváním prošly vlastně všechny učitelky prvního stupně, ale
se zaváděním začalo jenom pár vlastně jednotlivců, který si k tomu vybudovali jakoby největší jakoby vztah. To znamená, na začátku s tím začaly třeba 3 paní učitelky, myslím, v tom se asi úplně nepletu, ale pomalu získali vlastně podporu paní ředitelky, protože v rámci třeba hospitací a v rámci i zpětné vazby od rodičů viděla, že to prostě je něco, co ty děti posouvá dál a i ten vztah posouvá dál. Takže postupně vlastně vznikla třeba i učící se skupina na té škole, nějaká skupina kolegiálního učení, kdy vlastně se ty paní učitelky začaly učit sami od sebe, což je taky obrovský posun. A postupně vlastně začal zavádět triády celý 1. stupeň od 1., 2., 3. až po 5. třídu. Děkuju moc. Katko, ty jsi tady dnes takové dvojroli, protože jsi jednak tedy v zastupitelstvu Červených Janovic, jednak působíš na škole ve Zbraslavicích, tak můj první dotaz by směřoval k tomu zastupitelstvu. Vlastně zřizovatelé jsou jednou ze skupin, se kterými EduZměna na Kutnohorsku pracuje. Co se z pozice tedy zřizovatele vlastně změnilo, když EduZměna vstoupila do území? Tak u nás ta změna byla velmi jako pozvolná, protože jsme měli staré vedení školy, to bylo do roku 2023, kdy paní ředitelka úplně nakloněná nebyla. Pedagogický sbor ano, tak ten spolupracoval s EduZměnou, ale paní ředitelka moc nakloněná nebyla. V roce 2023 došlo k velkému zlomu, kdy jsme zvolili novou paní ředitelku a ta už, co se týká EduZměny, byla nakloněná vlastně všemu a dokázala vše čerpat. Díky tomu jezdíme spolu vlastně na semináře, které EduZměna pořádá právě pro zřizovatele a je to skvělé v tom, že se tam sejdeme spolu a řešíme ty situace vlastně okamžitě. Nemáme moc jako čas se scházet na obci a tak dále a vlastně hnedka se bavíme jako v dané situaci. Tak to nás vlastně obě dvě inspiruje a musím si říci, že vlastně posouvá i dál. Kolikrát se nám stává, že Ondřej jezdí i na zastupitelstva, což je fajn, protože ti needukovaní zastupitelé je potřeba trošičku jako zaedukovat a když tam třeba stále hovořím já jako pedagog, tak ne vždycky mi všichni věří. A když tam pak potom přijde ještě jako Ondřej, už se od toho kýveme společně a zároveň pan starosta, který má manželku taky učitelku, tak potom je to takové jako věrohodnější. Takže za nás semináře, které nás tady jako velmi jako zastupitelstvo posouvají a právě návštěvy tady Ondřeje a tak. Děkuji moc. A k vaší škole, jestli bys vlastně mohla říct taky, jak je asi veliká, teď myslím teda Zbraslavickou a vlastně jaké hlavní posuny vidíš tam? Zbraslavická škola má v tuto chvíli 230 žáků, takže 1. i 2. stupeň, zhruba 19 pedagogů a ty posuny tam od samého začátku byly jako znatelné a velké, protože zase paní ředitelka, bývalá paní ředitelka EduZměnu podporovala a vlastně podporuje všechny pedagogy, kteří chtějí se vzdělávat. Nám bylo nabídnuto studium pedagogického lídra, kterého jsem vzala já plus moje kolegyně a postupně se k nám přidala ještě jedna kolegyně a vlastně došlo k obrovskému posunu, co se týká výuky. Moje kolegyně říká, že jsem si zavírala dveře a bála jsem se, kdo půjde okolo. Teď je mám otevřené a všechny vítám a jsem ráda, když se přijdou do hodiny podívat, protože se vůbec nestydím za to, jakým způsobem teďka učím, jaké používám aktivní metody. Dále jsme se posunuli, co se týká učení venku, kdy jsme měli krásný altán, nádhernou zahradu, ale učitelé se zase báli vyjít z učebny, protože samozřejmě venku je to jiné, děti vnímají venkovní prostředí jinak, když napadne první sníh, tak je nezajímají vyjmenovaná slova, ale zajímá je ten sníh, takže připravená hodina se nám posouvá úplně někam jinam a já vždycky říkám, helejte se, ale jde přece o ty zážitky, vyjmenovaná slova se naučíš vždycky. Takže jsme si pozvali loni lektorku od EduZměny, která vlastně provázela vyučující, kteří chtěli. Tady je důležité, že vlastně my to máme nastavené tak, že se vzdělávají učitelé, kteří chtějí, ty procházejí kurzy a potom si na sebe postupně lepí ty ostatní učitelé, protože se u nás ve škole vlastně vznikají učící se skupiny. V tuhle chvíli máme 2. Učíme se venku a aktivní metody učení. Děkuji moc. Andreo, stejná otázka pro tebe. Jaké jsou hlavní posuny u vás ve škole a taky jak je veliká, jsme ještě neřekli. Základní škola Kamenná stezka. Ano, takže naše škola má aktuálně asi 300 žáků, 25 učitelů, možná 26. Nicméně, co se změnilo u nás? Tak v roce 2019, když se vrátím jako na ten začátek, tak jsme měli asi 180 žáků maximálně, jestli ne
možná ještě míň. Já tam mám takový ten, jako ty data, který už teď můžu měřit. Takže my jsme měli, nebo míváme ve seznamu spádových dětí 50 dětí, plus minus. A tak do roku 2022 k nám chodilo z těch 50 asi 10 nebo 15. 10 až 15 dětí. Jo? Ostatní potom postupně začaly chodit za začít spolu a dneska vlastně máme to opačně, že si můžeme dovolit i odmítat. Čelíme prostě nějakému jako většímu zájmu. Před těma 5 lety jsme rozhodně neměli odvahu odmítat prostě jakýkoliv dítě, včetně náročných dětí, protože jsme prostě byli poloprázdní, kapacita školy byla 350 a nás tam bylo teda, nebo dětí tam bylo 180. V roce 2018 ještě teda pan ředitel Schneider, v roce 2018 se prostě otevřela první třída Začít spolu. Pan ředitel našel nové mladé paní učitelky, které prošly letní školou Začít spolu. Dostali jsme nějakou podporu města, protože jsme potřebovali jako finance navíc, nesplňovali jsme ty průměry pro financování udržitelný. Už za pana Schneidera jako místostarosty došlo ke změně ve spádových obvodech. Myslím si, že tenkrát si vlastně ostatní školy rozebrali ubytovny a buď to nám zbyla 1 a neměli jsme jich, nevím, 4 nebo 5, anebo jsme dokonce neměli tenkrát žádnou. Začali jsme vlastně odmítat ty náročné děti, ale jako komunikací s rodiči. To znamená, vaše dítě má takový potřeby, my máme prostě ve třídě to takhle a domníváme se, že vašemu dítěti prostě nepomůžeme, takže to byla třeba změna, že jsme si dovolili vlastně jakoby komunikovat už, že vlastně další náročné děti nezvládneme. Ty rodiče, s těma jsme teda komunikovali nebo takhle, já se domnívám, že s nima komunikujeme partnersky, což by některý rodiče tady mohli potvrdit anebo vyvrátit, protože bez těch rodičů vlastně ty děti bychom v té škole prostě neměli. Takže tam byla jako velká snaha o nějakou jako komunikaci, případně i zapojení vlastně rodičů do nějakého prostě třeba i spolurozhodování. Pamatuju si, vybavu si nějakou situaci, když vidím paní Pasákovou, kdy nám pomáhala prostě při nějaký složitý situace, kdy jsem řešila, jestli prostě rozdělím 2 první třídy, nebo otevřeme 2 první třídy, a sloučíme, nevím, 3. třídy, anebo prostě necháme velkou první třídu a necháme 2 třetí třídy, tak vím, že tenkrát rodiče tohle třeba oceňovali, jako jo, že prostě bez ohledu na to, jak bych to rozhodla, tak prostě oceňovali, že jsme je k tomu přivzali a že si mohli říct svoje. Tak z toho třeba to mi jako vydrželo a vlastně do dneška vlastně ty rodiče není problém, aby si řekli, co potřebujou, ale to neznamená, že jim vyjdu vstříc. Jenom prostě jako vyslechnu a budu se snažit, nebo snažím se vysvětlovat jim ty důvody, proč to prostě tak dělám. No, pak přišel teda covid, ten nějak nebudu. Takhle, covidem se ukázala síla té ředitelské skupiny, jo, kde to se vytvořilo už vlastně z těch mapích setkání. Tady i došlo k nějakému vlastně jakoby rozvoji mýho sebevědomí, protože tím, jak jsme všichni všechno řešili prostě jako úplně nově, tak vlastně všechno tu rutinu, kterou měli ty ředitele, kteří už tam byli vlastně jako delší dobu, tak to všechno bylo jinak, takže vlastně každá informace se hodila a s těma informacemi jsme chodili i my noví, jako, jo, protože prostě cokoliv, že bylo dobrý, protože se to měnilo den ze dne, nebo ze dne na den. V roce 2022 potom přišla teda válka, o který už tady byla řeč, a pro nás to vlastně byla příležitost, protože se najednou začalo takhle, jak říkal náš starosta, tak ne úplně legálně, ale prostě začalo se mluvit o tom, že na jedné škole nemůžeme prostě, my jsme nemohli přijmout 100 ukrajinských dětí, byť podle kapacity bychom je přijmout mohli, ale kdybychom je prostě přijali, tak by to tu školu prostě vlastně zlikvidovalo. To byl ještě přesně pan místostarosta vlastně tenkrát Schneider, který tohle vlastně jako řekl. Došlo k navýšení kapacit škol ostatních kutnohorských v rámci teda Lex Ukrajina a začalo se řešit vlastně, aby ty ukrajinské děti byly rovnoměrně rozděleny v těch kolektivech jakoby třídních. Vznikla legendární tabulka. Nebudu to tady dál specifikovat. A to je dobrá tabulka, no. V roce 2023... Já nevím, tak třeba bude dotaz, jako... třeba to někoho, nebo to nikoho nebude zajímat. V roce 2023 potom přespádování vlastně... Pověz o tabulce. Tabulka. Tam mezi tím se teda rozrostly ty údaje. Tam jsme vlastně jako byli vyzváni zřizovatelem, vlastně proběhalo to všechno vlastně pod teda tenkrát vedení města plus oddělení školství, který vlastně začalo jakoby posilovat kapacity, protože
teď nevím do kterého roku, asi 2022, tam byla jedna paní na celý ORPčko, prostě na všechny školy, takže ta řešila s náma výkazy, ale nic jiného prostě nezvládla a najednou vlastně teda došlo k rozhodnutí, že se posílí prostě úvazky, takže tam byly prostě nejdřív, já nevím, 1,5, jo, prostě to mělo nějaký vývoj, dneska tam jsou 3. No a ty začali vlastně hlídat. My jsme teda vyplnili tabulku, prostě všechny třídy jsme tam uvedli a do každé třídy počet dětí a počet jako dětí ukrajinských tenkrát jsme jenom řešili. Dneska už řešíme všechny cizince, protože nemáme jen ukrajinské děti ve městě. No a na základě toho tam bylo prostě jakoby vidět, že jednak kolik jsme schopní těch dětí vlastně ještě jakoby přijmout, třeba ukrajinských absorbovat, a kolik vlastně už jich tam máme a prostě když přišlo, řešili jsme samozřejmě spádově, vygenerovaly se nové ubytovny ukrajinské, takže třeba v našem spádu, já si myslím, že máme asi 2 a z toho ta jedna je opravdu jako, to bylo prostě jako likvidační téměř, jo, takže prostě říkám, my bychom mohli přijmout 100 ukrajinských dětí, ale jako to nebylo možné, protože jsme měli prostě tenkrát necelých 200, 190 dětí českých, takže prostě kdybychom přijeli 100 ukrajinských, tak bychom to prostě si myslím nezvládli. Takže to je ta tabulka. Jo? Tu tabulku je vlastně sdílená mezi ředitelky, mezi teda zřizovatel toho vidí, takže vlastně jako otevíráme v podstatě ty data jako tomu zřizovateli, je to jako řekla bych velmi transparentní. Dneska už uvádíme, já vím, že se pohybujeme na hraně prostě nějakého, já nevím čeho, no, asi jako legálnosti nějaký, ale řešíme třeba i jako děti složitý, jakoby náročný se speciálníma vzdělávacíma potřebama, jo, protože já se domnívám, že je potřeba se o tom bavit, nebo sociálně znevýhodněný prostě děti, protože pokud vlastně se dostaneme k nějaký jako nerovnováze, což bylo u nás, my jsme byli škola se špatnou pověstí, protože jsme měli mimo jiné 30% dětí romských, do toho roku, nevím, 22 třeba ještě, dneska jich máme 10-11 jako, procent, takže ta situace se opravdu jako velmi proměnila. Takže jenom jsem prostě jako, řekla bych, že je legální prostě upozornit na to, že v nějaké škole převažují prostě děti, třeba cizinci, nebo prostě nějaká skupina, že to není prostě dobrý, jo? Že vlastně potom to ta škola jako obtížně zvládne. Ondřej chtěl reagovat? Já jsem to chtěl ještě okomentovat, protože jak Lukáš Seifert, tak teďka Andrea tady zmínili, že to je nějak na hraně legálnosti. Já vlastně si myslím, že to rozhodně nelegální není. Ve chvíli, kdy to stojí a padá na dohodě školy se zákonnými zástupci těch dětí. Samozřejmě je tam pak to citlivé na tom je, že zákonní zástupci ukrajinských dětí nebo romských dětí, tak dejme tomu to svoje právo, jakoby, že v posledu rozhodují oni o tom, kde to dítě bude, v jaké bude škole, nebo spolu rozhodují, pokud je tam ta kapacita, tak vlastně je to jako obtížnější, ale na tom Kutnohorsku nebo v Kutné Hoře se toto komunikuje. A myslím si, že to není jenom o tabulce, tabulka je velká zkratka, že to je spíš o nějaký kultuře komunikace o tom, že je pro všechny lepší, když nějaký typ dětí, který zatěžují tu školu víc než jiné, což je prostě fakt, ať už proto, že jsou cizinci nebo že mají speciální potřeby a tak když se tyto děti rozmístí rovnoměrně a ne, když se bude dít to, co se děje běžně vlastně v každém českém městě, že chtě nechtě vznikne škola, kam se tyto děti soustředí více, vzdělávací výsledky této školy jsou pak reálně prostě horší a rovné šance na vzdělání zajištěny tímto způsobem nejsou. Jo, takže jakoby pro toho zřizovatele je to náročný, ale nelegální. Není to nelegální, jenom je to hodně práce na vytváření místního konsenzu o tom, že toto je lepší. A ten konsenzus se buduje těžko, protože to vlastně tíhnutí té lokální komunity je popravdě řečeno jiné. To je prostě v tom, aby ty děti prostě z těch lepších rodin šly do nějaké školy a pak byla nějaká škola jakoby v uvozovkách popelnice. Jo, my to takhle říkáme otevřeně, ale protože ten princip takhle de facto funguje. A jít proti tomu přirozenému tíhnutí té místní komunity je náročný. Ale zároveň to jde a Kutná Hora to ukazuje, že to možný je. Děkuju. Andreo, možná jakou roli vlastně v té desegregaci se hrála změna? No, když se vrátím tak jako zpátky, tak se domnívám, že takový první impuls byl nějaký rozhovor s novinářkou, která vlastně mě jako dovedla, prostě mě položila nějakou otázku a já jsem si říkal, a jo, vlastně, my nejsme úplně prostě jako normální škola, nebo prostě jo, tím, že tam těch dětí vlastně máme, já nevím, 50-60% jako různě náročných, tak to prostě není úplně jako běžný a rozhodně to teda není v pořádku a my vlastně máme docela jako velký potíže, takže myslím si, že jako
to je vlastně dílo Edu změny, která vlastně teda mě dovedla k tomu uvědomění a k tomu, že vlastně jako já si můžu dovolit ty děti odmítat, pokud jsem přesvědčená o tom, nebo takhle, pokud nejsem přesvědčená o tom, že ty děti dokážeme vlastně jako, že dokážeme uspokojit jejich potřeby, tak prostě je nemáme přijímat prostě, jo, a nemáme podléhat tlaku okolních škol, že prostě, že jo, vy to s těma dětma umíte, nebo i tlaku jako od jinuty, jo, že prostě vy to s těma dětma umíte, dej toho na kamenku, že jo, oni se tam s ním jako poradějí, no neporadějí prostě, jako v nějakém okamžiku ne. Takže jo, je to o nějakém mým sebevědomí prostě, nebo sebeuvědomění a to k tomu rozhodně ta změna prostě přispěla i třeba jako prostřednictvím nějakého vzdělávání, mýho jako osobního rozvoje. No. Děkuji moc. Já dám ještě poslední úvodní dotaz a pak bude prostor pro vás, takže kdo máte nějaké nevyjasněné informace a chcete se zeptat, tak za chviličku bude příležitost a budeme rádi, když nějaké dotazy padnou. Ale ještě bych se chtěla zeptat Ondřeje, jestli bys nějakým způsobem doplnil vlastně, jaké aktivity probíhají právě vůči zřizovatelům, jak s touto skupinou pracujeme. Děkuji. Vůči zřizovatelům to není, řekněme, tak jednoduché v uvozovkách, jako třeba vůči, dejme tomu, vedení škola a učitelům v tom, že pro ředitele a učitele je dneska vlastně normální, že se vzdělávají. Pro zřizovatele je to tak, že se také vzdělávají, ale vzdělávají se ve strašné množství věcí. Jo? Je nějaká, nevím, kdo to citoval, možná, že tamhle Mirek Řebecký to někdy říkal, nebo jsem to slyšel jinde, průměrný starosta musí zpracovat v podstatě několik nižší tisíce právních norem. A to školství pak samozřejmě nepatří mezi oblast zájmu. Takže pro nás vlastně, i když se to vyzkoušelo, taková ta cesta, že jim nabídneme vzdělávání a někdo přijde a my budeme takhle jakoby osvěcovat, jo, tak to si myslím, že takový pokus byl, ale v podstatě nějak zvlášť úspěšný nebyl, respektive na něj reagovalo velmi malá část zřizovatelů, typicky s učitelskou minulostí, což je ale menší část těch starostů. A to, co si myslím, že pak se ukázala ta cesta byla, a i pro nás trochu překvapivě, že my jsme pak v určitou chvíli měli problém, protože nám vypadlo financování týmu duševního zdraví a zároveň jsme tu službu chtěli ještě udržet. Tak jsme šli za zřizovateli a proběhlo nějaké jednání, proběhlo jich víc a oni pak řekli, dobře, no tak my se začneme podílet. Jo? A vlastně jsme i vymysleli tehdy ten princip toho koeficientu na žáka, diskutovalo se víc možností, ale vlastně se přes to řešení toho problému s financováním, který dneska už uzrálo v ty zbraslavické dohody a které jsou pořád trochu nejisté, ale věřím, že se nám je podaří jakoby usadit, když budeme my dobrý a budeme dělat jakoby opravdu věrohodné služby pro ten region, pro rozvoj školství, tak věřím, že ty zřizovatelé to budou dál podporovat, což znamená i velkou odpovědnost pro nás. A vlastně přes to řešení toho problému konkrétního, jak něco zaplatit, jak něco udržet nějakou službu, v čem ta služba spočívá a tak vlastně mně se zdá, že pro ty starosty je mnohem, nebo je to moje zkušenost, je mnohem jednodušší tou cestou, že s nima řešíme nějaký problém, že to je vlastně jejich svět. Oni jsou zvyklí řešit problémy, každý den řeší nějaký problém. Takže a vlastně ho svým způsobem, to je moje poznání starostů, řeší rádi, protože proto jsou starostové. Většinou v těch menších obcích to opravdu jsou lidé, kteří to rádi dělají, protože chtějí sloužit té obci. Jo? A proto pro ně není problém přijmout do svého portfolia další problém a řešit ho. A přesto se pak začnou budovat nějaké vztahy. Myslím si, že ty vztahy se zřizovateli máme opravdu rozvinuté. A vlastně je to ale přesto, že spolu něco děláme, nebo že to není, že si povídáme. Doplňkově k tomu máme semináře, teď jsme udělali seminář k novele školského zákona, převod nepedagogů a tak. A vlastně i to jsme ale postavili tak, že přijel Mirek Hřebecký z Eduinu, ale zároveň tam byla už diskuze mezi zřizovatelem a jeho ředitelem, většina z nich přišla se svým ředitelem a vlastně už tam diskutovali to řešení, jak to teda s těmi nepedagogy udělají, nebo jestli se tam nedá udělat něco zajímavého vymyslet ještě k tomu a tak dále. Takže pak jakoby ano, je tam i vzdělávání, ale je zaměřený na věci, které opravdu oni potřebují a který my můžeme pak společně nějak posunout. Takže a zároveň je to opravdu taky, jak už jsme to tady opakovali, jo, tak i u těch starostů platí, že to je budování vztahu, který trvá nějakou dobu. Jo, já mám za sebou včera rozhovor se starostou, se kterým bych si před 3 lety nepomyslel, že budu si povídat tak, jako jsem si povídal včera, ale je to po 3 letech,
Já nevím, jestli to povede tomu, v co doufám, ale bylo to, je to jeden z, řekněme, konzervativnějších starostů, nebo v podstatě nejkonzervativnější starosta tam, který jakoby na spoustu věcí má úplně jasný názor, ale najednou po těch 3 letech jsme se bavili způsobem, který je prostě otevírající a který ty věci, doufejme, nějak opravdu posune i ve vztahu k jeho škole a prostě tam jsou nějaký zakleslý věci, tak se třeba podaří to udělat. Takže nějaká taková jako moderátorská role někdy, ve který se tam ocitáme, tak pak může pomáhat i ve vztahu k těm zřizovatelům, ale je to náročné a je to na dlouho. Jo, tak. Děkujeme. Tak teď přichází vaše chvíle. Já tady mám 2 kolegyně z mikrofony. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak na ně jim vyšlete signál a poprosím ty, kdo by se ptali, tak jestli byste řekli jenom svoje jméno a nějaké zařazení instituce nebo zkrátka odkud přicházíte. Já vás nechám zatím, když tak rozmýšlet a než se ukáže první odvážlivec, tak si dovolím tady sáhnout do slajda. Máme? Výborně. Děkuji. Dobrý den, Aleš Sedláček, Česká rada dětí a mládeže. Já bych se chtěl zeptat k činnosti teďko vlastně toho vašeho nového centra. Jestli ty služby, které poskytujete, zůstávají zachovány v plné šíři, jako když běželo v tom pilotním ověřování, tedy ten projekt, když byl financovaný. Zkrátka, jak moc je tenhle ten model financování přenositelný i jinam ve vztahu k objemu těch služeb? Snažíme se, aby ty služby zachovány byly. V podstatě jsou, jako když bych ti měl odpovědět, tak v podstatě jsou. Byť tam dochází k proměně taky v reakci na to, co z těch škol přichází za požadavky. Jo? Prostě jsme podle mě celkem přirozeně, něco jsme už jakoby nedělali a zároveň jsme zavedli nový. Třeba jsme hodně vzali, děláme roční plány, kde na rok dopředu, na školní rok dopředu jsou ty aktivity daný a vlastně jakoby takový jakoby klíč k tomu letošku jsme dali jakoby podporu v tom čase v náročném čase změn, což je třeba zavádění ŠVP v těch školách, takže jsme zavedli metodické centrum pro ŠVP. Celkem jakoby na to dost reagoval hodně škol, jako 17 škol vlastně se nám do toho přihlásilo a jsou v tom hodně aktivní a tak. Takže to my musíme i reagovat v tomto smyslu reagujeme na tu poptávku a z nějakých věříme, že z hodnot a principů ustupovat nebudeme, ale že tyhle, jako tady na té operativní úrovni prostě se budeme muset přizpůsobovat. Ale rozsah těch služeb, respektive v těch oblastech, jaký jsme působili do teďka, tak s nějakýma obměnama to ano, ale v principu zatím držíme to, co bylo v tom pilotu. Další dotaz. Dobrý den, Jan Lončar, střední článek pro Plzeňský kraj. Hodně to jde ve směru i vzdělávání a práci s učiteli, to je úplně v pořádku, ale mě by zajímalo, jak se podařilo právě nastavit třeba spolupráci s Národním pedagogickým institutem, který vlastně nabízí něco podobného, ale i s námi jako se středním článkem a možná i s ČŠI, ale ČŠI na začátku jsme asi slyšeli, že to běží dobře. Díky. Pardon, já jsem už chtěl zůstat víc stranou, ale odpovím, já přemýšlím, jak být diplomatický, ale pro nás je to tak, že my se vlastně spolupráci se středním článkem i NPI vůbec nevyhýbáme, naopak vlastně i na takový ty centrální úrovni nadačního fondu, tak ty vztahy jsou vlastně velmi dobrý. V praxi u nás jako NPI je opravdu daleko, jo? Nevím, nemám vlastně... Samozřejmě asi ze škol tam jako někdo na školení NPI jezdí, to víme, jo, ale my jsme tam napřímo měli jako několikrát jako pokus o nějakou spolupráci, ať už v projektu Kurikulum nebo i v dalších věcech, ale pravda je, že se to pak nikdy úplně v tom detailu nerozvinulo. Takže ano, určitě NPI u nás působí, ale jako spolupráce přímo na té regionální úrovni s NPI žádnou specifickou podobu v tuto chvíli nemá, zejména protože se tam vždycky, když jsme to s někým domluvili, tak se ten člověk tam pak už za půl roku nebyl. Střední článek tam dlouho u nás nebyl obsazen, teďka už je a mám za to, že tam teďka začne působit a pro nás to je v pořádku. Jo? My jsme jako i domluvení se středním článkem, že vlastně bude poskytovat to, co my pak, pokud střední článek začne poskytovat
nějaký typ služeb, který jsme doteďka dělali my, tak my to dělat nebudeme, to není problém, jo? Ale uvidíme. Jo? Tak zatím ten střední článek k nám proniká, bych řekl, spíše jakoby zvolna a uvidíme, jak se to udrží. No. Andrea a potom Katka by to chtěli doplnit. Jo, k tomu NPI, já teda nevím, jestli my čerpáme něco od NPI, předpokládám, že asi ano. My jsme teda hlavně školou, která vlastně byla podpořena v rámci projektu pro rovné příležitosti, takže tam spolupráce s NPI jako rozhodně byla. Nicméně my jako, takhle já, když budu mluvit za sebe, tak já nemám potřebu spolupracovat s NPI, když máme ty odborníky, jako ty experty vlastně jako takhle. Jako my jsme měli třeba, já uvedu jednoho za všechny, Zdeňka Dlabolu jsme prostě měli v Kutní Hoře, tak já prostě jako, když to mám v Kutní Hoře, tak nebudu jezdit nikam jako jinam a rozhodně nebudu hledat někoho jiného, protože si prostě myslím, že to je jako top a vlastně se snažím díky teda aktivitám EduZměny, díky tomu, že nás vystavili prostě takovýmhle komfortu, tak já vlastně si asi umím vybrat jako kvalitní vzdělávání, a NPI vlastně nepotřebuju úplně, když to takhle jako řeknu, jenom ale za sebe, jo, teďkon. A jenom jsem si vědoma toho, že jsme vlastně byli spolupracující školou v rámci teda projektu pro rovné příležitosti, kde ta spolupráce s NPI jako rozhodně byla. Děkuji. Já to jenom doplním tím, že naše stávající paní ředitelka tady ve Zbraslavicích studovala na NPI lídra školy, ale v tuhle chvíli přesně, jak říká Andrea, my to tady máme na zlatém podnose, takže vlastně využíváme všechno, co tady je od EduZměny a vlastně je tam velice jako důležitá ta osobní znalost. Já vím, komu mám zavolat a vím, že mi pomůže s nepedagogy, vím, že mi pomůže v rámci právního servisu, vím, že mi pomůže s pedagogy a s těma lidma se znám, takže přesně vím, komu jakoby volám. A vím, že ta pomoc je většinou do 48 hodin, nebo se sejdeme, přijdou za náma osobně a řešíme to. NPI je daleko a střední článek, nechci se vůbec nikoho dotknout, ale u nás na škole byl jednou. Jo, takže klidně bychom spolupracovali, ale asi by to potřebovalo víc osobních setkání. A to nám teďka vlastně umožňuje ta EduZměna, čehož si teda opravdu velmi vážíme. Já jenom k tomu střednímu článku, že bychom ale měli informaci, že vlastně střední článek nás nechával jakoby trochu ladem, protože věděl, že prostě EduZměna, mám dojem, že to říkala Martina Běťánková na té konferenci dubnový. Takže já jsem kontakt s nima měla vlastně jenom v rámci ORPčkový porady. U nás třeba jako nebyly vůbec, ale domnívám se, že vlastně jako já nepotřebuju, jo, prostě kdybych něco potřebovala, takhle komunikuju, mě velmi vyhovuje komunikace vlastně se středním článkem pro vyjádření nějakých stanovisek, jako pokud já prostě řeším nějakou složitou situaci, tak pak vlastně prostřednictvím mailu mám v podstatě stanovisko MŠMT, což je jako vlastně super. To jako před covidem to určitě nebylo a v tom covidu se to vlastně jako hezky vypracovalo. Mám dojem, že to byla velká práce paní Běťákový a to bylo prostě jako skvělý, takže tohle to prostě funguje pořád. Katko, ty jsi zmínila nepedagogickou podporu. Mohla bys dát možná nějaké příklady toho, co třeba se řešilo, myslím, Červená Janovická nebo i Zbraslavická škola? Děkuji. V Červených Janovicích teďka velmi jako aktuálně, že vlastně v roce 2023 nastoupila nová paní ředitelka. Potřebovala se tak jako vnořit do toho systému a tím, že to je malotřídka, tak paní učitelka 11 hodin, nebo paní ředitelka 11 hodin učila v první třídě, zbytek úvazku tedy bylo ředitelování, což pro ní bylo jako rovnýma nohama do vody, naučila se plavat. A právě v tom plavání hodně pomáhala ta nepedagogická podpora, za mě Martina Pokorná s tabulkama, vyplňování. Potom, co se týká třeba školní jídelny, zase vyplňování výkaznictví, odešla nám vedoucí kuchyně, takže zase nám prostě paní Pokorná hodně používala, využívali jsme ji. Hodně jsme využívali i právní servis, kontrola veškerých smluv, nejasnosti v právu, takže časté vlastně dotazy na právní servis, který jsme využívali. Co se týká techniky, IT techniky, tím, jak jsme malá škola, tak zase ITáka nemáme, takže zase šup, EduZměně, dotaz, mohli byste nám prostě pomoct. Takže tady tohle vlastně všechno vlastně skvěle fungovalo a tím vlastně se paní ředitelka velice dobře aklimatizovala do toho daného prostředí a my na obci jsme vlastně jako věděli, že má dobrý servis, že je o ní dobře postaráno a té škole to vlastně velmi prospělo. Děkuji. Já jsem zaregistrovala pána v přední řadě tady, který se hlásil, tak jestli můžu poprosit mikrofon. Děkuji, Vladimír Stanislav, nadace Jablotron. Já možná dva dotazy. Jeden zajímal by mě, vy jste tam zmiňovali, že původně v Kutné Hoře byl jeden úvazek na městě, který si jako zabýval školstvím, pak tam vzniklo jich víc. Tak vlastně, co by z vašeho pohledu byl ideální jako popis pozice nebo náplň práce takového člověka na městě, který
pomáhá s takovýmhle projektem, jako je Růzměná. A pak druhý dotaz u těch škol, které se do toho zapojovaly jako až třeba v té pozdní fázi, nebo se nezapojili jako skoro vůbec, tak co třeba pomáhalo jako v tom, i ty z těch největších jako konzervativních odpůrců nebo těch, co do toho nechtěli se zapojit, tak přece jenom jako, jak je do toho nakonec navázat, jo? Jak je do toho, co pomohlo, co bylo tím otvírákem. Díky. Jak by to mělo vypadat na tom městě? No? My jsme zatím to dělali teďka, nebo pojali tak, že to Centrum podpory vzdělávání je pro celý region, jakoby pro celý ORP, případně teď uvažujeme o nějakým, říkám, že jdeme do zahraničí, protože hranice nejsou jenom státu, ale i ORP, takže teď jsme pronikli na Čáslavsko, trochu do pohraničí, tady na Kolínsko a tak, ale takže to území jakoby je asi zejména ORP, ale může se to teoreticky, nám teď nic nebrání v tomto to třeba rozšířit, ale zároveň tam je klíčová ta práce s celou tou komunitou a s tím regionem a to nejde jen tak nahradit. Ty léta práce v tom nejdou tak předělat, takže jde o celý ten region, tím pádem nejde jenom o to město. Jo? Takže z hlediska Kutné Hory, Kutná Hora z hlediska té samosprávy má odpovědnost i za to ORP, ale to je prostě systémový problém v podstatě, že to město této velikosti jakoby zvládne v té péči o to ORP vlastně to výkaznictví. Úplně, nebo případně jakoby přestupkovou komisi, jo, nebo jako ty přestupky vyřizovat, ale tu základní úřední agendu, kdyby se to, co děláme my, což je nějaký podpor v podstatě zejména v pedagogické, ale i nepedagogické oblasti rozvoje škol, kdyby to mělo být celé pod městem, šlo by to, je to možné, ale to město by muselo si jako obhájit, že to pro celé ORP dělá a pravděpodobně by muselo si nějak vyjednat to, co jsme udělali my, že jsme se s těmi zřizovateli v tom regionu domluvili, že to chtějí, jo, že tam musí být nějaký konsenzus. Jo, a pak ten počet úvazků, to, co my máme teďka, tak je úvazkově, jakoby, co se týče lidí, tak je to asi 20 lidí, úvazkově je to teďka asi 12 úvazků nebo 13, jo. Takže ten tým je jakoby zhruba takhle velký na nějaký, jako na 6 000 dětí základních a mateřských škol. Takže kdyby jsme chtěli toto přenést pod ORPčkové město a tento typ služeb tam poskytovat, tak by to mohlo znamenat takto velký tým. Právě jaká je ta náplň toho úředníka, když tam vy jste, jo, co ten člověk jako ideálně dělá. To znamená, teď ty 2 lidi, kteří tam přibyli, tak co dělají, aby fungoval projekt jako vy, takže ne, aby to dělali oni. Jo, díky. No, takhle je to tak, že my asi to můžeme popsat, co mají za agendu, ale to popíše víc Andrea, která je zřizována městem Kutná Hora a vlastně s tím oddělením nebo odborem školství je v přímém kontaktu. My s nima hodně spolupracujeme, pro nás jsou to jakoby velmi blízký partneři s vedoucí, která tady dneska nemůže být, tak jsme vlastně na týdenní bázi v nějakém pracovním kontaktu a hodně spíš jako řešíme ty praktické věci ohledně financování, informace o tom, co se děje ve školách. Já jako docházím co by host i na školskou komisi v Kutné Hoře, aby jsme měli nějaký informační tok a tak. Ale vlastně to město v tuhle chvíli obsluhuje spíš tu jakoby, organizační úřední agendu a případně přejímá nějaké věci, které můžeme sdílet. Jo? Tak ta spolupráce je v tomhle třeba teď to, že to město přijalo tu jakoby agendu rovných šancí nebo rovných příležitostí, tak vlastně o tom se třeba bavíme, nebo teď zkoušíme nějakou spolupráci na podpoře jako radě školních parlamentů, protože Kutná Hora má radu školních parlamentů, tak vlastně, a má to na starosti ten školský odbor, tak my vlastně jim to pomáháme nějak metodicky vést, aby se to nějak jako dobře rozvíjelo třeba. Takováhle spolupráce tam je, ale jinak hlavní agenda toho odboru je vlastně primárně úřední a je strašlivá, strašně intenzivní teďka a teď přibývají nový a nový úkoly, teď s přivodem nepedagogů, povinným slučováním škol, což je taky součást té novely, tak to je to, co vlastně vedoucí toho školského odboru teďka intenzivně řeší. No. Ano, je to znamená z jednoho úvazku na 3, jako nevím, jestli jsem jako úplně jako správně, jestli to říkám úplně správně, ale jako rozhodně byla jedna
paní, teď tam jsou 3, takže výkaznictví může mít 1, přestupkový řízení, rejstříkové změny, což je teď jako velký téma, má 2. No a paní vedoucí vlastně dřív my jsme měli jako investiční plán, který prostě se od roku 2010 třeba nezměnil. Jako furt tam byly ty stejné položky a nic se nedělo. Jo? Prostě jako do škol docela dlouho nešly jako příliš velké prostředky. Teď vlastně to oddělení školství, přes oddělení školství teda jde veškerá komunikace, dobrý, to asi jako takhle je, ale oni se propojují vlastně s investičním, s odborem investic, vznikl nový odbor nebo oddělení projektového řízení, kde vlastně připravují projektovou dokumentaci. Já vlastně, když jsem přebírala od pana ředitele místostarosty Schneidera vedení té školy, tak byl připravený projekt dotace z IROPu na vybudování dílny v suterénu a to jsem dělala já. Takže já v roce 2019 nebo 2019 jsem podávala žádost s jeho podporou teda tenkrát ještě a s podporou Masky, dobrý, to všechno jako v pohodě. Ale v roce 2020 jsem jakoby vedla tam přestavbu prostě jako dílen, jo, prostě stavební práce, jo, takže já jsem jako naštěstí jsem si úplně jako jak to mám říct, no, co nejlíp, diplomaticky prostě si jako úplně neberu tak tu odpovědnost, jako, takže spím prostě. A úplně si nepřipouštím, že prostě co všechno by se mohlo stát, ty katastrofické scénáře nemám. A tohle teď vlastně poslední 2-3 roky ty velké opravy vede město, odbor investic prostě, jo. A je to vlastně díky komunikaci třeba a velké práci tady toho oddělení školství, protože oni vlastně, teď se třeba připravuje rozpočet a vlastně paní vedoucí hlídá vlastně všechny ty prostě řádky, že jo, v tom rozpočtu, aby nám něco někde jako se nestratilo, protože něco je prostě v kapitole toho oddělení školství, něco je prostě na investicích, něco je na projektovém řízení, prostě tak, aby to všechno běželo, že jo. Školy vlastně byli vedený k tomu, aby si vypracovali teda svůj nějaký plán rozvoje, kde prostě je napsaný, co se jako bude dít. Na základě toho se jednak dějou teda ten barák, prostě pořád se tam něco děje. Je nějaký prostě plán toho města, no a potom my máme vlastně pravidelné schůzky, jako takový hodnocení s paní vedoucí oddělení školství a s panem starostou, na základě kterého oni nás potom jakoby ohodnocují. Jo? Prostě nám jakoby přidělují, respektive předkládají do rady schválení prostě odměn jako pro ředitele. A to je navázaný prostě na naše jakoby rozvojové plány. Tak to je třeba taky prostě velký posun, jo? Protože já se domnívám, že přesně jako takhle my máme být vlastně odpovědní tomu zřizovateli za to, jakým způsobem prostě ta škola se jakoby rozvíjí, jo, komu jako jinému, že jo. Takže to mě jako dává velký smysl a no, takže takhle prostě. Takže ta spolupráce je vlastně intenzivnější. Dřív to opravdu bylo formální, protože ta jedna paní to prostě jako nemohla zvládnout prostě, jo. Bylo to opravdu všechno formální, jenom informace prostě, že jo, ona nám to předala, my jsme takhle seděli v takovém sálku prostě, všichni, že jo, nařádkovaný, takhle naskládaný. Dneska to prostě máme v kruhu, v knihovně. Paní vedoucí se vždycky snaží prostě tam přizvat zástupce jednotlivých těch jako odborů úředních, prostě kdo co, že jo, má pro nás odbor sportu vzniknul vlastně samostatný. Snaží se vlastně jako spravovat sportoviště postupně všechny kutnohorský, tak aby to jedna škola vlastně měla pod sebou sportovní halu, tak prostě sportovní halu už nemusí jako řešit, nemusí paní ředitelka řešit prostě všechno, co je tam potřeba a je to prostě pod vlastně taky zapsaný ústav, že jo, jako je, myslím si, že městská prostě organizace, ano. Jo, tak jestli to takhle jako stačí. Ještě připomenu druhý dotaz, a sice vlastně, co byly ty otvíráky, které pomohly odblokovat zájem o spolupráci u těch, kteří se do toho ze začátku úplně nehrnuli. A poprosím Vítka Jezberu. Tak u mateřských škol to byly určitě proměna školních zahrad. To bylo takové nízkoprahové vlastně téma, které přilákalo jak školu, tak rodiče a mohly být nějakým způsobem do něj zapojeny i děti. Ta probíhala třeba ve spolupráci s obsahovým partnerem z Unie rodičů a dál v mateřských školách to bylo určitě téma podnětného prostředí, kde ty školky vlastně viděly cestu k tomu úplně vlastně jednoduchou směrem k tomu, jak individualizovat třeba, diferenciovat ve výuce. Takže to bych viděl u těch mateřských škol.
U základních škol si myslím, že to byly projekty vlastně na aktivizaci dětí, jakoby na projektové vyučování, což bylo zároveň ale i takový jakoby trošku skrytý vzdělávání učitelů v tom, jak jako přenášet zodpovědnost za vlastní učení dětem a nějaký i jakoby v tom, aby děti se staly součástí větší té školy a dostali nějaký hlas. To byl ten program Řešíme společnou výzvu. A myslím si, že i velkým otvírákem byly vlastně minigranty, kdy ty školy si mohly žádat prostě o nějaké jako částky, třeba na spolupráci právě mezi sebou, kdy začalo nějaké prosíťování škol nebo i s jinýma organizacema. No a myslím si, že hlavně jako otvírákem, nevím, jestli to byl přímo otvírák, ale myslím si, že důležitý bylo, že pokud jsme do toho regionu přinesli něco, nějakou službu, nějaký typ vzdělávání, nějaký projekt jiný, takže tam zatím stála nějaká kvalita určitě. Jo, protože ty školy samozřejmě se vzdělávaly i předtím, učitelé se taky vzdělávali předtím, i ředitelé se zřejmě vzdělávali předtím, ale třeba ne vždycky to jejich vzdělávání nebo ty programy měly tu kvalitu, tak si myslím, že ta kvalita byla tím otvírákem. Děkuju. Já tady koukám do slajda a máme tady hojně olajkovaný dotaz na nějaký příklad, jak se vlastně podařilo pozitivně ovlivnit klima a vztahy ve škole, ať už mezi žáky nebo jinými skupinami. Tak možná, Šárko, jestli můžu poprosit tebe. Děkuju. Díky. Tak mě první asi, co napadá, tak je třeba u nás konkrétně založení školního parlamentu, kdy vlastně impulzem toho byla kontrola České školní inspekce, která nám doporučila při velikosti naší školy, že bychom mohli toto těleso tam také začlenit. A tak slovo dalo slovo. My jsme se potkali s naším průvodcem školy Vítkem. Vítek nás navázal na Kutnohorské základní školy, kde vlastně školní parlamenty už působily, na paní, která vlastně vedla metodiky pro školní parlamenty, a díky EduZměně jsme se dostali vlastně až na Turnovsko, na základní školu Skálova pod vedením Michala Loukoty, kde vlastně jsme se spojili s koordinátorkou školního parlamentu. Byla jsem tam ještě s kolegyní, která se mnou vlastně na školních parlamentech pracuje, koordinuje, a mohli jsme tam celý den vlastně prožít a vidět, jak to funguje. Oni měli letité zkušenosti, takže vlastně ten náš proces toho zavedení školního parlamentu v Janovicích byl tímhle s tím velmi obohacen, a my jsme věděli, že určité problémy samozřejmě nastanou, obtíže, ale už jsme zase věděli, jak vlastně ve školách si s tím jinde poradili. Takže určitě vlastně ten školní parlament u nás se stal hlasem všech žáků školy, vlastně propojuje vedení školy, žáky, učitele, rodiče a propůjčuje jim takový určitý díl zodpovědnosti vlastně za rozhodování o té jejich třídě nebo o škole. Takže si myslím, že tady určitě ten školní parlament hrál velkou roli v zapojení těch dětí, rodičů také. Děkujeme. Další dotaz se tady týká inspirativních návštěv. Tady bych zamířila asi do Jindic. Lído, vy jste se účastnili různých, ať už v rámci regionu, nebo i vlastně v Holandsku si využila možnost přidat se na inspirativní cestu tam po tamních školách. Možná, jestli by si zmínila třeba pár věcí, které jste na základě těch návštěv zkoušeli zavést. Jakou s tím máš zkušenost? Děkuji. Tak my jsme inspirativní návštěvy využívali hojně, jezdili jsme se svou kolegyní i jak v regionu, jsme navštěvovali mateřské školy, tak i mimo region. Co nás konkrétně inspirovalo, tak když jsme vycestovali mimo region, tak jsme se byli nachytřit, jak si udělat takovou učící se a podnětnou zahradu, a že vlastně jsme se poprvé setkali s tím, že centra aktivit se dají vlastně přenášet i do venkovního prostředí. A co se týče stáže v Holandsku, tak tam jsem se zase nachytřila při práci s tichem, kterou poté jsme s dětmi se snažili přenést nějak do našeho běžného života ve škole. A jak se to daří? Někdy se to daří, někdy se to nedaří. Všechno je taková vždycky vlna úspěchů a pádů, ale určitě i sami děti jako vnímají, že díky vizualizaci některými pomůckami, tak jsou rádi a jako už si dokážou i popsat, jako tohle už je moc, musíme jako trošičku ubrat. Děkuju. Prostor pro vás, jestli máme nějaké dotazy, vidím pána vzadu, více rukou, paní Eretovou potom. To je paní Eretová, ano.
Dobrý den, Petr Nehasel, Kviz Nový Čín. Já jsem se dočetl i jsem slyšel, že jste pracovali dlouhodobě s řediteli škol. Tak by mě zajímalo, na jaká témata nebo kterými kurzy a jakým vzděláváním museli všechno projít. Kolik je to dlouhodobě, to znamená, kolik je to asi hodin a případně kolik z těch 61, jestli si dobře pamatuju, ředitelů tím prošli. Děkuji. Chcete hodiny vzdělávání, no, to nevím. Já jsem vlastně lídr začal 23 roka, 3 roky pedagogický lídr, kde jsme byli, teda bylo nás několik ředitelek, tady paní místostarostka, zástupkyně taky byla součástí. 3 roky, kdy jsme se potkávali 10 dní v roce, 8 hodin, to znamená 3 roky, 10 dní a po 8 hodinách, tak to je nevím kolik, to je hodně. Těmi lektory nám byli vlastně lektoři z JOBu, to jenom se vracím k tomu, že prostě pokud poznáte, nevím, Ivan Čermák, Zdeněk Dlabola, poslední dvojice, Pavlína Seidlerová, Kateřina Adamy, prostě to jsou jako, to si myslím, že jsou špičkoví prostě lektoři, pak se velmi obtížně vlastně jako člověk směřuje jako s lektory, který třeba nedosahují takových kvalit, takže to je třeba jeden ze vzdělávání, to znamená, my jsme byli součástí vlastně skupiny učitelů, a spolu s nimi jsme se vlastně jakoby rozvíjeli v pedagogických dovednostech. Pardon. Další ta vzdělávací aktivita je ředitelská klubovna, což je 4krát do roka. Tak možná předám zatím slovo Ondrovi a pak když tak vrátíme. Ne. Andrea to říkala dobře. Jo? Andrea to říkala dobře. Takže 4krát do roka, to máme 3. rok, teďko nám běží. Už vlastně jako se snaží zapojit nás do plánování těch dnů. 4krát do roka a zase 8 hodin a je to vlastně jakoby ředitelská klubovna, to znamená prostě to, co se týká ředitele, já nevím, pamatuju si time management, vize školy, práce na vizi školy. Můžeš k tomu něco říct? Je tam vlastně prostor na sdílení a diskuzi mezi sebou, kdy se vlastně opravdu většina těch ředitelů z okresu schází a právě je tam prostor na to se spolu bavit, co a jak se proměnilo. Potom je tam určitě nějaké téma, kterým se vlastně zabýváme. Komunikace ve škole třeba jako způsob komunikace, kdo s kým komunikuje, jak, k čemu jaká komunikace slouží. Ještě bych chtěla říct, myslím si, že nás bylo jakoby několik dvojic ředitelských, ředitel zástupce, kdo jsme byli podpořeni eduzměnou a prošli jsme ředitelem naživo. My jsme teda byli rozhodně finančně podpořený a to byl takový, jakoby pro mě to byl třeba impuls, protože my jsme začali s paní zástupkyní 2020 až 2022 a to byla taková ta nakopávačka, to co stálo na začátku vlastně nějakého mýho jako osobního rozvoje, sebeuvědomění, sebevědomí, jo, obavy prostě jako z toho něco říct, ty už dneska jako nemám, až to je možná někdy nebezpečný. Takže jestli to takhle jako stačí, takovýhle aktivity pro ředitele. Já to jenom, Andrea to řekla jakoby všechno, skoro, já to jenom zarámuji jakoby za nás, že my pro ty ředitele se snažíme mít nízko, výše a až nejvýše prahové aktivity, které jsou dlouhodobý. A vlastně Andrea řekla ty spíše vysokoprahový, protože patří k těm nejaktivnějším ředitelům, není sama, je jich víc, ale jo, je to ta klubovna nebo byl ten lídr. Ale máme ještě nízkoprahovější, to jsou jako setkávání vedení škol, ty jsou 3krát ročně, tam je jakoby 2/3, 3/4 ředitelů tam typicky přijede, někdy občas někdo nemůže, ale vlastně jakoby vždycky tam velká významná většina těch ředitelů tam je a témata tam jsou hodně různý, tam to víc určujeme my, podle toho, co máme za to, nebo víme jakoby od ředitelů, že by potřebovali, takže teď hodně pracujeme na tom zavádění ŠVP, kudy na to, jaký jsou vhodné strategie, nebo jak se dá na to přistoupit, takže to je takový, řekněme, nejnižší práh, pak je ta klubovna, která je trochu náročnější, pak byl ten lídr, a tak. Takže snažíme se, aby to bylo odstupňované a určitě dlouhodobý. Lído, chtěla jsi to ještě doplnit? Dobře. Tak jo, děkuji. Paní Eretová. Naděja Eretová, řízení školy, hezké odpoledne. Já bych se chtěla zeptat všech panelistů, jestli by mohli nějakým způsobem reflektovat, jakým způsobem do té vaší práce, do toho vašeho uvažování a plánování vstupuje za mě nesmírně důležité téma participace dětí, žáků, studentů. Ona o tom vlastně mluvila v předchozí odpovědi už trošku paní zástupkyně Šichová.
A bylo tady zmíněný tripartity, ale jestli byste to mohli ještě nějak jako zarámovat a tak jako vlastně i výhledově, tak jako takovou vizí, jak hodláte zapojit. Děkuju. Tak já začnu asi od těch nejmenších dětí u nás ve školce. Tak i u nás se děti podílejí samozřejmě aktivně tím, že vlastně se držíme struktury programu Začít spolu, tak je to pro nás možná o to snazší. Nejenom děti, ale zapojujeme takhle aktivně i rodiče. Jsou pro nás velmi vítanými partnery ve výuce a máme tu zkušenost už teď po třetí. Budeme vlastně opakovat triády i v mateřské škole s předškolními dětmi, že to opravdu jde a je to velmi funkční a každý rok nás posouvá dál a dál, protože třeba konkrétně triády, když jsme s nimi začínali, tak jsme sami ani nevěděli, co a jak. Byl to takový trošičku experiment, ale každé to provedení nám ukáže něco dál, kam se můžeme posouvat a vlastně sami děti nám ukazují, jak se to dá dál rozvíjet. Jak říká Lída, ono to opravdu jde, ale my s tím vlastně teprve teď spíš poslední dobou, až začínáme. Takže jak jsem tady mluvila třeba o tom školním parlamentu, pořádá různé kulturní akce, jako je třeba Vánoční společenský večer, Halloweenský večírek, kterého se účastní na 200 žáků a účastní se právě i rodiče. Pomáhají nám s organizací, vlastně s dohledem. Na halloweenský večírek teď napekli úžasné občerstvení a prostě jsou tam s námi součástí, přijdou všichni v kostýmech a je to prostě ta participace taková, která opravdu se nám líbí a my zjišťujeme, že to funguje, že to jde. Třeba i ty zahradní slavnosti, o kterých mluvil Vítek, tak my jsme dříve měli klasické školní akademie, které byly u nás v místním kulturním domě, kde v červnu bylo 100 stupňů a každá třída si tam prostě odjela ten svůj program a skončilo to na shledanou. Pak vlastně Edu Změna přišla s nápadem těch zahradních slavností u nás v areálu a prostě to bylo úplně něco jiného. Byly tam jednotlivé stanoviště, stánky, kde vlastně rodiče i děti si mohli popovídat o tom vlastně, co se děje ve škole a prostě se potkat. Takže to potkávání se rodičů určitě je strašně fajn, protože myslím si, že tím i můžeme předcházet nějakým problémům a takovým nedorozuměním a vyříkat si to někde na jiném poli, než je to pole té ředitelny. A ještě, jestli můžu, doplním třeba, jak jsme byli v tom Holandsku, tak tam se mi velmi líbilo ranní snídaně, společné snídaně s rodiči, s dětmi, tak tam si myslím, že je taky velký prostor, kde by se dalo vlastně participovat a protože máme kolem sebe u nás ve škole takové akční lidi, tak já věřím, že od příštího kalendářního roku něco takového už konečně také zavedeme. Tak já z pohledu průvodce školy, tak to téma participace je nějak významně svázáno s novým rámcovým vzdělávacím programem, tak já samozřejmě mým cílem je v tom školy maximálně podporovat, aby vzali žáky jako součást plánování toho, co se bude ve škole dít a zapojovali je do toho chodu školy jako takové. No. Tak povzbuzovat a přinášet třeba příklady dobré praxe z jiných škol, kde to funguje dobře. Tak my v Janovicích to máme tak, že máme vánoční dílnu, které se účastní rodiče, pokud mají maminky čas. Na to potom navazují odpoledne triády, kterých se účastní zase rodiče spolu tedy s dětmi, plus zase tam ten jarmark a děti vlastně v jarmarku prodávají ty svoje výrobky, takže to všechno musí jako spočítat, ty rodiče vlastně tak jako nakupují, je to tak jako fajn. Nově jsme měli teďka v červnu zahradní slavnost, kde děti vlastně uzavírali projekt a zase rodiče to velmi kvitovali, protože my máme moc hezký jako areál, zasazení v přírodě, takže všechno vyšlo jako moc hezky počasí a ty rodiče všichni přišli a bylo to fajn. No a teď jsem se dozvěděla, že vlastně, to není zahradní slavnost, ale vánoční slavnost dělá mateřská školka, která dělala vždycky typické besídky, děti povídali básničky, hráli různé scénky a oni to teďka nahradili vánoční slavností, kdy budou vařit kakao a budou právě děti hrát různé hry s rodičema, tak to je v Janovicích, co máme.
Ve Zbraslavicích nám vznikl před 2 roky, se obnovil parlament, takže to je něco podobně jako Šárka, kde zapojujeme děti. Máme otevřené hodiny pro rodiče, kdy se mohou přijít tedy podívat, jakým způsobem probíhají výuky, a paní učitelky na 1. stupni dělají setkání s rodiči a s dětmi, kdy naposledy to byly třeba staré časy ve Zbraslavicích, kdy rodiče teda přinesli ty svoje myšlenky, ty svoje staré fotky a společně to tam jako diskutovali s těmi dětmi a paní učitelkou, a 1 třída měla přespávačku, kde se opíkali buřty a rodiče tam byli až do večera a vlastně pro své děti připravovali hry. Takže asi takhle my to máme ve Zbraslavicích a v Janovicích. Já navážu na Lídu. Začít spolu je vlastně dítě docela jako důležitým aktérem. Já teda tady teď budu trošku mrkat jako na paní kolegyně tady, která sedí dole, a nevím, jestli tě nevyzvu jako ke slovu, nevyzvu, dobře. V rámci vlastně práce s těma dětma, jako učíme, mně přijde, že učíme ty děti jako mluvit o tom, jako jak se učej, jak jim šla ta práce, jestli někomu můžou něco doporučit, jestli někoho můžou za něco ocenit. A slyšela jsem od kolegyň, já nejsem prvostupňová a navíc jako moje výuka není úplně, prostě nejsem úplně jako vzorová učitelka, jako nepozvala bych vás úplně jako do hodiny takhle jako hned. Ale jsem ráda, nebo ráda pozoruju to, co se děje u nás jako na škole. Domnívám se, že jsem slyšela od paní kolegyň, že děti můžou i plánovat. Třeba pokud je o centra aktivit, tak slýchám dost často, že na konci roku vlastně si děti jakoby ta centra nebo téma center zvolí třeba sami, jenom jestli na mě kývne, že jako jo. V rámci triád potom, to je taková hezká, jako když to slyším, teda já se vlastně tam jako nesnažím se nějak jakoby procpat, ale v podstatě jako představa, že dítě mluví o tom, co se mu jako daří, nedaří a že se prostě posunulo od někud někam a ukazuje to prostě na nějakých jakoby důkazech o tom učení, tak to je prostě něco, co je jako, to je ta participace jako pro mě. A pak samozřejmě to, co říkají jakoby kolegyně v rámci žákovského parlamentu, u nás třeba ještě pan ředitel, pan místostarosta Schneider, zavedl projekt PBčko, což je vlastně jakoby participace dětí na rozpočtu školy, kdy teda prostě jako my máme alokovaných vždycky 20 000, jako není to bůh ví co, ale vlastně v rámci toho ty děti jako mají možnost a jsou vybízeny k tomu, aby vlastně jako zpracovali projekt, co za těch 20 000 by si představovali, že v té škole jako není a chtěli by. Takže pro mě to je vždycky nějaká jakoby sonda do toho, co vlastně jako je potřeba. Jo? Takže je vždycky vlastně jakoby, že jo, kampaň taková, kde vlastně ty děti prezentují ty svoje projekty a jako vyzývají svoje spolužáky, protože hlasují děti. Je to žákovský projekt, takže vybízejí vlastně svoje spolužáky, aby pro ně hlasovali různýma způsobama, včetně až jako úplatku bych řekla. Ale prostě proběhne hlasování a ten vítězný projekt je vlastně zrealizovaný. Jo, takže prostě já nevím, mě napadá teď do skočiště, skříňky, většinou to teda přesáhlo těch 20 000 jako hodněnásobně, nebo automat na svačiny, jo, že vlastně tam nejde si nic jakoby koupit, že teda a zároveň my jsme neměli možnost, jako, jak tam udělat bufet nějak. Takže automat na svačiny, nějaký prvky vlastně jakoby aktivní, na trávení přestávek, nebo naopak relaxační, jo, to je něco vlastně, co postupně vzniká a vlastně z toho vycházím, nebo zvířátko prostě do tříd, jo, nebo na chodbu, nebo nevím, jak se to jmenovalo ten projekt, lezecká stěna, nějaký prostě prvky jako na zahradu, že, protože tam jako nic moc není, takže to jsou věci, které vlastně jako těm dětem umožňují se podílet na tom, co je a není. Zahradní slavnost, to je něco, co teda já bych přičítala spíš aktivitě rodičů, ale děti se na tom podílejí taky a to je teda něco úžasného, jako to jenom se přidávám tady ke kolegyním, že zahradní slavnosti to je skvělá věc. A to je asi tak všechno. Já jenom krátce, aby se dostalo ještě na ostatní. Jako z pohledu našeho, jak my o té participaci přemýšlíme, tak je to centrální téma a teď ne ve smyslu, že bychom jakoby hrozně chtěli dělat ty jednotlivý projekty, tak jak tady zaznělo, tak je vidět, že to jsou nejrůznější podoby participace dětí, ať už je to školní parlament nebo vlastně jakoby zahradní slavnosti. Pro nás vlastně je cílem to, aby to dítě se stalo spolutvůrcem toho vzdělávacího procesu. Jakoby takto obecně řečeno, s tím, že konkrétní inkarnace tohohle principu jsou velmi různý a je to vlastně o proměně postojů všech dospělých, kteří na tom vzdělávacím procesu se vlastně nějak podílejí.
samozřejmě učitelé, ale vedení škol, který to musí chtít, ale v posledu i rodičů, který jakoby to musí taky vlastně chtít. A pak i zřizovatelů, kteří to nesmějí považovat za nějakou bizarnost, kterou je potřeba vymítit. Jo. Takže vlastně je to opravdu o tom, aby to dítě se stalo jako aktivním spolutvůrcem toho procesu vzdělávání a ne pasivním příjemcem. A to má takhle různorodý podoby a musím říct, že pro nás je to vlastně docela oříšek, vlastně interně, o tom vedeme velké debaty, protože to dítě je jakoby centrem našeho zájmu, jo. Akorát pak vždycky, když se bavíme prakticky, tak se bavíme o tom, co pro učitele, pro ředitele, pro zřizovatele a tak dále. A na ty děti jakoby napřímo my vlastně jako tolik jako nepracujeme. Trochu ano, ale málo. Jo? Je to o změně postojů těch dospělých, aby k těm dětem přistupovali jinak a ten prostor jim dávali. A to je fakt vlastně dlouhodobá, nejednoduchá cesta. My jsme tady slyšeli řadu příkladů toho, co se daří, ale ono se samozřejmě taky neúplně všechno podařilo. A já bych možná vyzvala, nevím teďka, kdo z vás by měl úplně chuť k tomu. Jo, dobře, tak já to dořeknu možná a pak vám dám prostor, teda, ať to neskáčem. Nebo, ano? Aha, dobře, tak dobře. Vy jste tady hodně zmiňovali ty rodiče, že jo, zahraniční slavnosti, tripartity, ale vlastně pro mě tak jako paradoxně tam ani jednou nepadla školská rada. Tak jenom jestli by někdo mohl jako zreflektovat, jestli vlastně jako jo a případně proč ne, protože ono se to nabízí a vlastně to tam nebylo. Školská rada, já se domnívám, že ji máme funkční, možná to tak vždycky nebylo. Můžu říct, že předsedou té školské rady je jeden z rodičů, zapisovatel je druhý z rodičů, zástupcem zřizovatele je vlastně, myslím, že v každé školské radě, každý školský rady, každý z kutnohorské školy je někdo z oddělení školství, anebo někdo, kdo s tím školstvím pracuje, protože třeba u nás bylo součástí školské rady byli úředníci, kteří vlastně byli mimo školství, buď to nechodili vůbec, anebo vlastně neměli úplně přehled, takže my jsme se v nějakém okamžiku někde před 2-3 lety jsme se jako domluvili, že vlastně jako škola a rodiče se jako domluví, ale vlastně nám tam chybí ta třetí noha jako zřizovatel. To bylo vlastně jako dlouho takový jako slabší místo, což se domnívám, že jsme se teď vykomunikovali. Já jako v rámci školské rady třeba rodiče přišli s iniciativou vlastně předělat školní řád. Jo. Došli k tomu, že to vlastně není tak jako jednoduchý a my jsme to vlastně jakoby dotáhli jako ve škole. Nicméně bylo to prostě s nějakýma impulzama a nějakýma postřehama těch rodičů, že já nevím třeba prostě proč trváme na tom, že dítě si vezvedne prostě rodič, když prostě jako, když nám jako napíše, že se ho prostě přebírá, tak prostě jako si ho přebírá a že to prostě jako, že to nemusíme trvat, že prostě některý rodiče bydlejí jako někde pryč, jenom příklad za všechny, že bydlejí prostě mimo Kutnou Horu a pracují prostě nevím někde ještě jako jinde a prostě nemůžou si jako to dítě vyzvednout a to dítě prostě si rozhodně zvládne prostě dojít kam má třeba jako, jo, takže prostě máme ve školě a zjistili jsme prostě, že jako právně prostě je to opravdu jako legální, takže máme třeba, že obvykle prostě na prvním stupni si vyzvedává prostě jakoby zákonný zástupce nebo dospělej a na druhém stupni prostě chodí dítě samo s lístečkem prostě. Jo, tak jo, takový podněty vlastně jakoby ze strany těch rodičů, z pohledu těch rodičů, to mě tady napadlo, když mluvili kolegyně, kolega, že ty rodiče měli takový jako pohledy, který vlastně nás nenapadají už jako v té škole, protože prostě to vidíme z té svojí strany a ten rodičovský pohled jsme úplně jako neviděli, tak třeba i přes tu školskou radu tohle z toho vlastně třeba přišlo, jo, takže ta spolupráce je vlastně spíš jako v tom pozitivním, jo, a samozřejmě já když píšu výroční zprávu, tak jednak mě to vždycky strašně dlouho trvá, takže to je prostě jako hodně jako na knap. Ale já vím, i prostě jako vím, že prostě když tam něco nechám, tak v rámci té školské rady ty rodiče, že prostě mi tam jakoby najdou nějaké nesrovnalosti. Jo? Vím, že jsem tam prostě, máme nějaký poslední bod, jako v čem je naše škola výjimečná a já jsem tam dlouho psala, že prostě jako jsme, že jo, tou nejznevýhodnější. No a jeden ten rodič mě třeba upozornil, to už bych tam nepsal, protože už to není pravda třeba. Jo? Takže jako opravdu relevantní prostě jako debaty nad teda schvalováním výroční zpráv, i třeba nad těma dokumentama, který teď dost často vlastně jakoby téměř každý rok vlastně děláme úpravy ve školním řádě. A teď nás čeká vlastně ŠVP, jo, takže je to všechno vlastně komunikace. Já vždycky seznamuju prostě s nějakým jakoby plánem rozvoje, co prostě se stalo, včetně rozpočtu, že jo, co prostě na co bylo, jo, i prostě takové jako doporučení z jejich strany za mě prostě jako dobrá spolupráce. Jo. Samozřejmě pokud by ta spolupráce jako dobrá nebyla, tak by to bylo jako náročnější, ale tady si myslím, že je na místě ta komunikace, kde prostě jako pojďme se prostě radši domluvit, než nedomluvit. Bude to prostě jako ve prospěch těch dětí. Ty chceš něco ještě? Tak
Pán měl dotaz, tak já mu dám přednost. Děkuji, dobrý den, Tibor Hájek, Asociace ředitelů základních škol. Krátký, stručný, možná přízemní dotaz. Jaké je to s placením? Kdo a jak to platí ty služby, které vám poskytuje Eduzměna? Ondřej, možná chceš to Tak já jsem tady krátce před tím obědem představoval ten model zhruba, jo. 50, 40, 10, 10%. V tuto chvíli zhruba jsou příspěvky škol, ale to je nově od tohoto školního roku s tím, že nám jakoby skončilo to financování pilotního projektu od Eduzměny, respektive Nadační fond Eduzměna nás i nadále podporuje, ale podstatně menší částkou než dosud. Teďka to platil vlastně jako z 80%, tak teďka jakoby z menší části a nějakých 20% třeba. A to je příslib nějakého přechodného financování ze strany nadačního fondu asi na ještě nějak 3 roky, uvidíme. A takže školy platí zhruba 10% typicky ze šablon, případně z ONIVek, to, co mají na další vzdělávání pedagogických pracovníků. Jsou to menší částky, spoplatnili jsme takto věci, které školy typicky si jinak jsou zvyklé platit. To znamená, když jedou na nějaké jiné školení, tak my pak jako v tomto smyslu jsme v nějaké konkurenci s ostatními produkty, ale přidaná hodnota je, že my nechceme být lokální vzdělávací agenturou, ale opravdu jakoby regionálním pracovištěm, které pracuje s tím regionem dohromady a vytváří víc než jenom to, že nabízíme semináře. To je nějaká jedna část a relativně menší část toho, co vlastně děláme. Pak je 40% je příspěvek těch zřizovatelů, já jsem ukazoval předtím ty takzvané zbraslavické dohody, které jsou postavené na dohodě zřizovatelů o tom, že přispívají nějakou částkou na žáka. V tuto chvíli na rok 2026 jsme se před minulý týden dohodli, že to bude 1000 korun na žáka základní školy a 300 korun na žáka mateřské školy, s tím, že to platí jakoby zřizovatel za žáky v jím zřizované školce nebo škole. A pak je těch 50%, tam my to skládáme, tam je, do toho by spadal ten sice menší, ale pořád pro nás dost důležitý příspěvek nadačního fondu Eduzměna, dále pak projekty, jako je MAP, nebo máme teď nějaký OPZ plus a pak se snažíme sehnat i místní jakoby, donory. S tím jsme teďka začali, uvidíme, jak v tom budeme úspěšní, zatím máme takový úplně prvotní malý úspěchy, ale uvidíme, kam půjdeme dál a abychom vlastně to nějak jakoby doplatili. Tak takovýhle model máme na ten školní rok, zatím samozřejmě je to ještě ve vývoji, co se nám podaří vlastně dlouhodobě udržet, jaký peníze se nám podaří dlouhodobě získávat a jaký rozsah podpory tomu regionu se nám podaří dlouhodobě udržovat. Zatím mám za to, že právě i díky tomu zřizovatelskému příspěvku, který je v úvozovkách systémový v tom, že opravdu to jsou jakoby samosprávy, které si nějak rozhodnou, že toto chtějí, my jim nabízíme něco, co by mohlo pomoci jejich školám, oni se rozhodnou, ano, toto my chceme a vlastně jsou ochotni na to přispět, tak to je vlastně nějaká jako už docela jako silná systémová komponenta toho financování, která ale samozřejmě předmětem trvalého vyjednávání, jo? Takže a nějakého ověřování té kvality, protože ten zřizovatel první, co udělá, když my mu řekneme, jestli by nám nepřispěl, tak on se zeptá své školy, jestli to za to stojí. A pak zase my musíme té škole dát to, aby to za to stálo, jo? Aby to opravdu bylo nějak kvalitní, aby to té škole opravdu pomáhalo nějak a aby to celkově pomáhalo tomu vzdělávání. Takže takhle je nastaven ten model financování. Myslíme si, že to je přenositelné, že to není jenom unikum toho Kutnohorska. Věříme, že máme i tu zkušenost už, že se zřizovateli v jiných regionech, když se o tom bavíme, tak vlastně to, že to jednou už někde šlo, tak významně usnadňuje to, že to může jít i jinde. Jo? Samozřejmě to neznamená, že to pak je výrazně snazší. I tak je to dost práce. To já vím sám nejlíp, jak hodně práce to je, to vyjednávat všechno, ale možné to je. Takže je to možné i jinde. Děkuji. Máme prostor pro poslední dotaz, jestli ještě nějaký zůstal nezodpovězen.
Pokud ne, tak já bych poprosil... Ano, dobře, děkujeme. A ještě navážu na tu participaci. Mně se hodně líbí, nebo nám se hodně líbí ty projekty typu řešíme společnou výzvu. My jsme třeba na Jablonecku podporovali lepší místo ve škole, teď zkoušíme dobrodruhy, těch forem je spousta, jak tady padlo. U té společné výzvy mělo ten projekt nějaký vývoj, jakože to původně vypadalo trochu jinak, pak se to měnilo, nebo možná jiný dotaz, jestli třeba máte někdo zkušenost s více právě takovými projekty a popsat, jako, co je možná úspěšnější nebo lepší, nebo jak byste to třeba vylepšili. Díky. Vývoj, no už tak Lucka mi pomůže. A tady chybí kolegyně, která se tomu totiž věnuje primárně, ale dáme to dohromady. Já si myslím, že ten primární princip, jako že děti vlastně mají nějakou jakoby částku, která je má vést k tomu, že chtějí něco jakoby třeba změnit kolem sebe, ať už třeba ve škole nebo ve svém blízkém okolí, něco udělat a na to vlastně navázané jakoby vzdělávání učitelů v tom, jak vlastně nějakým způsobem pouštět tu svoji jakoby učitelskou, takovou tu klasickou roli z ruky a ty děti nějakým způsobem vést, řekněme, nedirektivně, neautorativně a podporovat je v tom, tak jakoby tady to gro nějaký se zřejmě jakoby nezměnilo, jo, v tom vývoji toho projektu jako takového. Nevím, Lucko. Já myslím, že stačí a možná jenom stručně, Andrew, prosím. My jsme byli, já si myslím, že jsme tak 3 roky se toho účastnili, my jsme byli velkým jakoby čerpatelem, nevím, prostě hodně jsme čerpali. Hodně jsme čerpali podporu, takže řešíme společnou výzvu, jsme vlastně byli podle mě v tom prvním, druhém, třetím a já jenom jakoby podle vlastně ohlasů kolegyně, tak na počátku nebo v těch prvních 2 teda, možná jsme byli 4krát, já nevím, tak tam byla vlastně jako přímá práce s dětma, těch vlastně teda průvodců jakoby z eduzměny a pak tam bylo právě hodně o té edukaci a to jsem potom slyšela od kolegyň, že to je nebaví prostě, že to jako nepotřebujou, protože domnívám se, že to bylo třeba i tím, že prostě jako u nás jako ta představa o tom, co znamená pracovat s dětma a co znamená jim to jako dát, vlastně neřídit to prostě, ale jako nechat je spolu rozhodovat, takže už vlastně to nebylo potřeba, že jsme tu potřebu prostě neměli, takže paní učitelky si to vyhodnotili, jako že už prostě v tom pokračovat nechtějí. Jo? Takže prostě to bylo třeba jedním jako z nějakých jakoby aha, jo? Že vlastně nám už tohle jakoby nevyhovuje. Nevím, jo? Zároveň o tom programu vlastně nemůžu jako nic moc říct, jenom vím, že vlastně jako na začátku tam byli ti průvodci jako spíš s těma dětma a potom vlastně se to přeneslo na ty učitele a to třeba u nás prostě jako nebylo už téma. Děkuju. Já bych předala slovo Ondřejovi pro nějaké závěrečné shrnutí toho vlastně, na co se těšíš v příštích letech Centra podpory vzdělávání. Já se těším na to, že se nám podaří obhájit existenci Centra podpory vzdělávání a to, jakže se nám to podaří uplatit, takže i se podaří udržet ten jako v principu ten rozsah těch služeb. To znamená, že nepracujeme jenom s řediteli a učiteli, ale i s těmi zřizovateli, s rodiči a že nepouštíme se zřetele téma rovných příležitostí a to znamená, že se snažíme pracovat se všemi školami, i když, a to je prostě úskalí všech těchto projektů a nejenom našeho, nebo toho přístupu, že vlastně tu podporu typicky si víc berou ty aktivnější a vlastně, ať děláte, co děláte, tak v tom decentralizovaném systému se vám vždycky bude hrozit, že se vám jdou rozevírat ty nůžky někde. Takže se nám podaří ten princip toho jakoby akcentu, toho, že pracujeme se všemi a že nám jde o ten region jako celek, takže se nám podaří obhájit. My teď pracujeme mimo jiné na regionální strategii rozvoje vzdělávání, a což ještě to není hotové, ale máme za sebou několik kulatých stolů přímo v těch regionech, nejenom v Kutné Hoře, ale i ve Zručí, v Uhlířských Janovicích. A vlastně docela jako přirozeně z toho jako hlavní teze vzešla, že nejlepší škola je ta nejbližší, což není vůbec objevná formulace, ale v tom případě u nás teď nejde o ty formulace, jde o to jakoby, že tomu ti lidé fakt věří, nebo že si to opravdu myslí. A tak já věřím, že tady ten akcent na rozvoj školství, který je
pro všechny. To znamená, že tím jakoby trochu odbouráváme to hodnotové nastavení, že ve školství se má soutěž, že to je konkurenční prostředí a školy mezi sebou konkurují, což tak ten systém decentralizovaný k tomu de facto vede, ale že my to máme jako nastaveno, takže se to má překonávat. A nejenom, že my, ale to je v souladu s vládní strategií 2030. A jo, toto jsme si nevymysleli. My si myslíme, že to je správně. Jenom je těžké v tom decentralizovaném systému k tomu dojít. Takže tohle se nám podaří obhájit i v té situaci, kdy my vlastně musíme zároveň ten region přesvědčit o tom, že nás mají kofinancovat, aby se to celé udrželo. Takže to bude výzva, těším se na to. Pro mě osobně je to vlastně strašně zajímavá práce v tom regionu, protože má ten rozměr jednak zlepšování vzdělávání, ale i vlastně rozměr nějakého vyjednávání konsenzu v tom regionu, který pak vždycky, když se podaří, tak má nějaký přesah. Jo, že to není jenom o tom, že se prostě, dejme tomu, dají peníze do škol, ale ta shoda pak má nějaký přesah v tom, že i ten region třeba je schopen se líp na něčem domluvit dalším. Takže pro mě osobně tohleto vlastně hezká práce, na kterou se dál těším. Děkuju. Já doufám, že jsme vám v našem odpoledním bloku poskytli trošku větší vhled do toho, jak se změny na školách děly na poštovním směrovacím čísle 28401. Těším se na to, s jakými dalšími čísly se tady potkáme třeba na dalších konferencích EduZměny, až se přidají další regiony. Chtěla bych moc poděkovat vám za všechny vaše dotazy a především našim panelistům Lídě Sotonové, Šárce Šichové, Vítkovi Jezberovi, Kateřině Krulišové, Andreje Rutové Malechové a Ondřeji Matějkovi. Děkujeme moc.